Today's episode features bouldering, which is, in my point of view, the most essential and at the same time often underestimated tool of training. In my opinion, you have to train a lot of bouldering even if you are a sport climber, because essentially if you are not able to do a single move on your dreamed project, then you are not able to climb the whole route, even though if you have an endless endurance. Bouldering is the most fun if you do it with a training partner. Nevertheless, I do often train alone, which is possible. It's important because you don't find a training partner all the time. For me, I would say I'm pretty much 70 or 80% I train or I boulder alone. But then, if I do have the possibility to train with somebody who is equally strong, then it's really, really motivating. And most of all, because every climber has a different climbing style and setting style. Takže když Martin přišel na střední školu do Brna, ve městě, kde žiju, tak jsme začali v podstatě spolu trénovat dennodenně. Chodili jsme nejenom na stěnu, ale třeba i hnedka po škole na skály a bylo to prostě ohromně motivující. A nejenom to lezení, trénink je zároveň vždycky ohromně byl motivující, protože my jsme typově lezci úplně odlišný. Já jsem víc silový lezec a Adam je víc technický. Takže jsme se navzájem krásně doplňovali a myslím si, že ty naše slabiny jsme tak krásně rozvíjeli. Takže když jsem já prostě vymyslel nějaký boulder, který vyloženě seděl na mě, že to bylo prostě po malých chytech a bylo to o tom, že jste uměl správně nakroutit, tak to třeba nešlo Martinovi, ale zase se díky tomu aspoň v tomhle stylu zlepšil. Zatímco když Martin vymyslel něco ve svém stylu, prostě nějaký pořádný jako dynámka po větších, oblejších chytech, tak mě to zase nešlo mě, ale zase jsem se díky tomu mohl zlepšovat. No. To je jakoby trošku jakoby problém, že když člověk leze sám, tak si vymyslí nějaký boulder, udělá nějaký krok, něco mu jde, něco mu nejde, to, co mu nejde, tak řekne, to vůbec nemá cenu, to už bych nikdy neudělal, je to asi blbost. A pak když to se s Adamem a vidí, že to Adam udělá, tak ho to trošku víc motivuje a třeba jako v té hlavě si to nastaví, že to fakt jde a nakonec to i udělá. Jo, že ta hlava taky hraje velkou roli v tom tréninku. No určitě pak ty nejtěžší kroky v boudrech se hodně o tom věřit, jako, že tenhle následující krok se dá udělat, protože když se na to člověk třeba kouká, tak to prostě vypadá lezitelně. No. A na těch skalách je to pak často ještě víc, tak aspoň na té stěně se v tom hledá i ta mentální stránka trénovat a zkoušet ten krok prostě několikrát po sobě. A, jo, když to zase člověk zkouší sám, tak se může velmi lehce zasekat. No jasně, určitě. Já jsem to měl jako kolikrát, že jsem měl vymyšlený boulder, neudělal jsem tam krok, přišel Adam na trénink, přelezl mi to a najednou já jsem to taky udělal. Jo, že tam jako nebyla až třeba taková bariéra silová, ale hodně ta mentální, že jsem si v hlavě řekl, to je nesmysl, to nikdy neudělám. Pak jsem viděl, že Adam to udělal a najednou mi to taky šlo. In general, I think every bouldering training session should include various climbing styles. You should make a couple of boulder problems in the vertical wall, slightly overhanging wall, super steep wall, and it should include all the kind of different grips, ranging from jugs, slopers, pockets, crimps, side pulls, underclings, and stuff like this. And due to this, wall where we've got just thousands of holes and thousands of possibilities, it's all possible because it's we who come up with our own boulder problems every single training session and not a researcher.